Taky vám za poslední dobu přišel nějaký autogram z zahraničí, z Anglie třeba. Mně zrovna dneska. Tahle herečka se jmenuje Amanda Barton a krom toho, že mi skvěle věnovala fotku tu Aleš with best wishes a podepsala ještě jednu, tak mi na můj vlastní dopis tadyhle dolů odpověděla. Thank you, Aleš, I wish you luck with your acting. Což znamená, že mi děkuje za můj dopis a přeje mi hodně štěstí v mém herectví. Pokud i vy byste mi chtěli popřát hodně štěstí, tak rozhodně dejte odběr. Tím mi zvednete náladu úplně neskutečně. Rozhodně zaběhněte taky na můj Instagram a pokud se vám bude chtít, tak můžete znásilnit tlačítko like. A to všechno ještě předtím, než se pustí intro. V dnešním videu totiž zavítáme do future, do budoucnosti. To je totiž moje album zahraničních autogramů, ale taky se podíváme na nějaký český. Teď jdeme na to! Někteří z vás třeba nikdy do Anglie dopis neposílali. Pokud nevíte tedy jak na to, rozhodně vám doporučuji podívat se na moje video, jak získat zahraniční autogram. Tady v kartě na něj máte odkaz. Tohle video je jedno z mých nejsledovanějších na celém kanále a vůbec se tomu nedivím, protože je pravda, že takovej návod, jak poslat prostě dopis do zahraničí, je hrozně důležitá věc. Mimochodem, pod tímhletím videem se strhla taky vlna komentářů o tom, jestli funguje nalepit evropskou známku na cestu tam i na cestu zpátky. Tohle je naše česká evropská známka a je to vlastně i důkaz toho, že ano, funguje to. Samozřejmě jsou osvědčené metody a to takový, že buď použijete známku přímo daný země, která populuje sem do Česka, a nebo použijete mezinárodní odpovědku. Pro řadu z vás ale určitě bude jednodušší poslat dopis do Česka. Tady je pár inspirací, který osobnosti se vám můžou vrátit. Tohle byl velký risk, nicméně na domácí adresu jsem psal Kateřině Lloydové. Kateřina Lloydová je bývalá herečka a vlastně taky politička, která stvárnila inženýrku Tejfarovou v trilogii Slunce, Seno. Vlastně ona byla až od druhého dílu, že jo? Slunce, Seno a pár facek, kdy tam přijela. Až v autě přijela z Prahy. A pak byla v té Slunce, Seno erotika. Odkud je tahle fotka? A tahle je... Dobře. Tahle je z pár facek. Každopádně tady vidíte, že všechny fotky podepsala zezadu Kateřina Lloydová, ale i se smajlíkem. Což znamená, že ačkoliv jsem jí psal na soukromou adresu, tak jí to zřejmě tolik nevadilo. Jinak by fotky nepodepsala a už vůbec ne s tím smajlíkem! V minulém videu o autogramech, na nějž opět máte odkaz v popisku videa, tak jsem ukázal jenom tak v rychlosti nejnovější podpis od Miriam Kantorkové. Všechny mám věnovaný Alešovi, milému Alešovi srdečně. A zkrátka udělalo mi to obrovskou radost, kort ještě když paní Kantorková přidala několik svých fotek. Takže i to byla trefa do černého. Zároveň jsem tam ukazoval, myslím, i Dagmar Havlovou. Zkusím ji najít. Je tu. Dagmar Havlová. Dada Patrasová. Dagmar Patrasová, skvělá Xenie z Arabely, pokud jste viděli top 10 seriálů mýho dětství, tak tuším, že byla na prvním místě právě Arabela. Dada Patrasová mi poslala jen tak fotku Felixe Slováčka, samozřejmě podepsanou, a o co jsem žádal? Tak o podpis Aničky Slováčkové. Hned vedle je herec a taky mluvčí divadla Josef Kubáník, no zase je to samozřejmě obráceně, nicméně tady mi napsal krásný vzkaz a takhle to podepsal. Tak. Je strašně složitý, když ty herci to podepíšou zezadu, potom prostě hold musíte ty fotky lepit tak, aby se dali otáčet, no. Popoplujem. Tam dolů ještě nekoukejte, ale tady je herec Jaroslav Satoranský. Krkonošské pohádky, Policie Modrava. A hned pod ním velmi, velmi vzácný autogram. Režisérka Marie Poledňáková. Mimochodem,
tuhle fotku mi přidala sama. A jak vidíte, paní Poledňáková už na tom zdravotně není úplně dobře a její podpis je malinko rozklepaný, strašně malinký, nicméně o to větší má rozhodně cenu. Paní Poledňákové jsem posílal dopis dvakrát, obojí bylo na soukromou adresu, nicméně jednou se mi vrátila, protože už tam jako nebydlí. Ani nevím, kde jsem pak získal tu adresu druhou. Stand-up comedy Petr Vidra. Opět zezadu. Hned vedle je herečka Lucie Matoušková, která hraje v Boleslavském divadle, v Mladoboleslavském divadle, a její maminka herečka Daniela Hlaváčová, kterou určitě znáte, co by sestru Popelky Doru, jo, Dora se jmenovala? Doris, vole! Na streamu, na tom prvním, jsem zrovna ukazoval, že se mi vrátil herec Josef Nechutný z Plzeňského divadla, nicméně vy ho znáte z Policie Modravy. Hned vedle je Pavel Trávníček, kterýho určitě znáte hodně co by jako Dabéra, a to třeba Luciuse Malfoje. V tuhle chvíli vás rozhodně musím odkázat na svoje video, kde jeho dubbing zkouším imitovat. Imitace z Harryho Pottera se to samozřejmě jmenuje. Celá tahle série měla 5 videí, takže pokud náhodou byste měli chuť a čas, rozhodně se na ně podívejte a my se podíváme na zahraniční autogramy. Vy, co mě sledujete už díl, tak víte, že se věnuju režii. No tak, lehce, jo, a teď momentálně vůbec, protože kromě toho, že režíruju tyhle svoje videa, což je naprosto totálně jednoduchý, tak mám rozpracovaný film a bohužel se na něm nedá pracovat. Nicméně velkou podstou pro mě bylo, když mi z domácí adresy přišel, já tady mám nalepenou obálku, takže musím zakrýt adresu, jo? Topovej režisér, legenda Hollywoodu, Woody Allen. Dokonce mi to tak jako i zabalil do takovýhleho jako igelitu, jo, ten podpis, takže velká vzácnost. Mimochodem Woody Allen má asi 4 Oscary, 3 Zlatý Globy, 9 cen BAFTA a neskutečně obrovskou další sumu cen a v obrovskou filmografii. Můžete se podívat, můžete se sami přesvědčit. Mimochodem se mi strašně líbí tenhle citát. Nechci dosáhnout nesmrtelnosti svým dílem, ale tím, že neumřu. Woody Allen. To už jsme viděli. Na pražský Comic Con v říjnu snad zavítá herec Julian Glover, což je tento herec známý z Indiana Jonese, nicméně, protože my se věnujeme hodně Harrymu Potterovi, tak ho můžu představit jako originální hlas pavouka Aragoga. Takže pokud náhodou byste měli cestu na pražský Comic Con, já tam budu v tu sobotu, budu tam jen tak jako pobíhat a právě k Julianovi si půjdu pro fotku, tak možná se tam potkáme. David McCallum, což je skotský herec, nicméně hodně ho vídáte v americkém seriálu Námořní vyšetřovací služba NCIS. Úplně nedávno, to jsem měl vlastně, toto bylo minulý týden, to byl nejšťastnější týden v mém životě, kdy přišlo, ne, tak to byl předminulej, kdy přišlo x dopisů právě ze zahraničí. A jedním z nich byl herec Joe Mantegna, kterýho můžete hrát, můžete znát z kriminálního seriálu Myšlenky zločince, a nebo z filmu Baby's Day Out, což je v češtině Trable prcka binga. Nicméně tenhle herec hrál i v Kurírovi, ve spoustě dalších filmů. A co tak jako můžu zmínit, tak je skvělej dabér. Například v Simpsonových dabuje tlustýho Tonyho. Na streamu jsem ukazoval taky tuhle herečku. Herečce je dneska 82 let, je to francouzská a jmenuje se France Rumilly. Ano, je ptiška z Četníků. Ovšem, mělo to menší zádrhel. Dopis jsem psal francouzsky. Absolutně jsem mu nerozuměl. Franc ano. A francouzsky mi odpověděla. Pokud tudíž, tady mám někoho, kdo francouzsky rozumí a dokázal by mi tenhle ten skvělej dlouhej dopis přeložit, budu za to strašně rád. Pište mi do komentářů. Chůva k pohledání. Friend Rasher. Vzdal bych se kvůli jídlu snad všeho na světě, ale herectví bych své neuvážené všežravosti nikdy neobětoval.
Tušíte, kdo řekl tuhle větu? Já vám to řeknu. Herec Gérard Depardieu. Tenhle autogram si pořádně prohlídněte. Protože je velmi vzácný. A to z několika důvodů. První je, že na téhle fotce s Obelixem jsou podpisy dva. Gérard totiž nejdřív vzal tuhle oranžovou fixu a s ní se pokusil podepsat tady. Nebylo to vidět, tak vzal ještě propisku a doplnil druhý podpis. Velká rarita. Další věc je, že Gérard Depardieu odpovídá strašně málo a adres, na který mu můžete psát, je asi 7. Takže trefit to, která je zrovna ta, ze který vám odpoví, to je Brutus. Já to trefil a velmi si toho vážím. Gérarda Depardieu můžete znát jako Obelixe, můžete ho znát z filmu Drž hubu, Kentán z Montargy, že jo? Gérard Depardieu, ačkoliv je to Francouz, tak utekl do Ruska. A to z toho důvodu, že nechtěl platit daně. Ovšem, on má ještě dalších 5 občanství. Dohromady 7. Francouzské, ruské, běloruské, ukrajinské, belgické, čečenské a alžírské. Je to prostě frajer. Dámy a pánové, já vám strašně děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte dát like, rozhodně odběr, který mi strašně moc pomůže. A prosím vás, ještě mám takovou malou věc. Pro ty z vás, kdo by mě chtěli podpořit ještě víc, protože odběr třeba už máte, komentujete mý videa, lajky mi dáváte neustále, mám něco navíc. Založil jsem si totiž stránku, která se jmenuje Buy Me a Coffee, ovšem já jsem si to dal jako po svým. Buy Me a Beer. Pokud tedy chcete, tak v popisku videa na to máte odkaz a tam mi můžete vlastně jakoby online koupit pivo. Čímž mě podpoříte, samozřejmě. Dneska už nebudu žebrat, možná to zmíním zase v nějakým dalším videu a budu rád, když se u něj potkáme. Mějte se pěkně, čau, ahoj!